Chtěl bych říct, že já mám zkušenost vlastně s ekonomií velmi intimní a osobní z doby prognostického ústavu. On to byl kdysi kabinet prognóz, tam jsem přišel v roce 1984 a občas jsem si připadal jako na vojenském cvičení nebo cvičení generálního štábu, když se tam házelo miliardami, klíčové manévry, strategické průlomy a tak dále. A jenom tam chyběli prostě ti lidé. Lidé jako kdyby nebyli, kdyby je nepotřebovali. A tak jsem pochopil, že ekonomie, jak se pěstuje v těchto kruzích, je věda subjektivní, nebo je to koncepce, která nepotřebuje živé lidi, kteří realizují prostě své představy. Když tam přišel Václav Klaus, tak jsem se dověděl, ale oni to říkali i jiní lidé z tohoto okruhu, že vlastně oni jsou hard science, jsou tvrdá věda. A my ostatní, co děláme sociologii, historii, filozofii, estetiku a tak dále, to je soft science. Prostě to jsou lidé, kteří by měli někde v koutku mlčet a sledovat, co dělají oni, představitelé tvrdé vědy. No a korunoval to v době svého politického působení Václav Klaus, když řekl, že ekonomie je matchesis universalis. Že tedy univerzální vědou, což je termín, který si vypůjčil, nevím, zda vědomě nebo nevědomě, od René Descartesa. Ale v každém případě já osobně jsem začal velice pečlivě sledovat to, jak se vyrovnává ekonomie s klíčovými problémy naší doby. Já si po těch mnoha letech, co se zabývám ekonomickou literaturou, zejména mainstreamem, takzvaným mainstreamem, čili hlavním proudem, tak si myslím, že ekonomie funguje spíš jako určitá společenská ideologie. Tedy nikoliv jako vědecká disciplína, ale ideologie ve smyslu jakéhosi legitimizačního nebo aktivizačního mýtu, společenského mýtu, který má ovlivnit chování decizorů a chování také té společnosti. A ukazuje se to prostě na tom, že vlastně ekonomie nereflektuje své základní předpoklady. Ani provizorně třeba nesuspenduje své předpoklady. Prostě pracuje se svými pojmy jako s danostmi, které vlastně jsou bezpředpokladové. Zejména se to projevilo právě v těch posledních třech desetiletích, kdy se privatizovaly zisky a nacionalizovaly ztráty, od doby, kdy plíživě vlastně nastal růst a posílení monetarismu. A vlastně, když si vezmete třeba klasické dílo Friedmanovo a Schwarzové o monetárních dějinách Spojených států, což byla kniha, která nejvíc proslavila Miltona Friedmana, tak zjistíte, že třeba samotný hlavní faktor, který tam sledují, to znamená dolar, dolar, který měnil svou pozici během vývoje Spojených států, kdy dřív to byla národní měna poměrně okrajového státu, později to byla celosvětově vnímaná, uznávaná měna, a nakonec měna světová, tak vlastně pořád to hraje v jejich líčení stejnou roli. Tam prostě ta základní proměna toho kontextu vůbec není analyzovaná a braná do úvahy a konec konců jsou tam i věcné chyby, pokud jde o kalkulace, pokud jde o jednotlivé odkazy a tak dále. Já bych řekl, že důležitá věc je také, že po té, co se zhroutil keynesiánský kompromis, stejně jako systém vyjednávání, kdy stát nebyl schopen od 70. let plnit ty úkoly, které se na něj kladly, tak vlastně nastala určitá bezradnost a v podstatě ekonomická teorie si neví rady s žádným z těch klíčových problémů dnešní doby. Ať už je to inflace, ať je to vysoká nezaměstnanost, ať je to třeba dneska jsou to problémy v těch globálních ekonomických stazích, kdy vlastně na jedné straně přicházejí finanční toky z těch
zemí, jako je Čína nebo Indie, a na druhé straně vlastně dochází v těchto zemích k deficitnímu financování. Kolega Hauser velmi často zdůrazňuje vliv nebo význam knihy Jamesa O'Connora o fiskální krizi státu. Tato kniha má v letošním roce výročí a je třeba jí připomínat, protože vlastně od těch 70. let vlastně s tím problémem deficitů se ekonomická teorie se vyrovnává a velmi tedy bezradně a zmateně, ale v podstatě tento problém tady trvá od těch 70. let až po dnešek. Já bych chtěl říct, že významný ekonom Paul Ormerod, který sám byl činný v řadě společností, v řadě firem a radil jim, má tedy i praktickou angažovanost ekonoma, tak knize Smrt ekonomie, The Death of Economics, která byla zatím vydána 10x, naposledy v roce 2010, tak vlastně říká, že ekonomie v podstatě se diskreditovala. Že žádná z ekonomických prognóz nevyšla. Že nebyli schopni v 80. letech předvídat třeba sílu dolaru, jeho posílení během 80. let, zhroucení trhů v jihovýchodní Asii, včetně tedy toho krachu z roku 1987, který jenom zázrakem, shodou okolností, nepřirostl něco podobného jako v roce 2008. Prostě řada věcí nebyla tehdy ekonomie vůbec analyzována a Ormerod vlastně došel ke stejnému závěru jako já. To znamená, že ekonomie funguje spíše jako ideologie, jako určitý tedy legitimizační mýtus pro ty, kteří mají moc a chtějí si ji udržet. Myslím si, že příkladem toho byl rok 1994, kdy renomovaní ekonomové se podepsali pod zprávu Mezinárodního měnového fondu o stavu mexické ekonomiky týden před tím, co se v prosinci 1994 mexická ekonomika zhroutila. A tehdy vlastně došlo k tomu, že Američané mobilizovali záchrannou akci $50 miliard, aby vlastně jim vedle nevyrostla 70-milionová Kuba. Tak vlastně tehdy se udělala tato záplata. Jenomže právě tyto záplaty nepředvídaných výbuchů se zvětšovaly a zvětšovaly. Třeba v roce 1998 došlo ke krachu LTCM. LTCM, kde seděli v řídícím boardu, seděli dva nositelé Nobelovy ceny za ekonomii. A faktem je, Fisher Black a Myron Scholes. V každém případě tito lidé, kteří stáli u zrodu teorie vlastně těch finančních derivátů, to máme také výročí, protože první Fisher Black a Myron Scholes dostali v roce 73, tuším, dostali Nobelovu cenu právě za první příspěvek k téhleté teorii derivátů, tak vlastně ten právě tehdy ta ztráta byla tak obrovská, oni si dostali až na úroveň $40 miliard majetku, že vlastně tehdy Fed zmobilizoval $70 miliard na to, aby se zabránilo úplnému rozvratu finančního systému Spojených států. Tedy víc než v případě záchrany té mexické ekonomiky. Došlo ke krachu v Rusku, v Brazílii, Argentina je samozřejmě teda příklad, kde ekonomická teorie vyhořela úplně v roce 2001. A mohl bych jmenovat další příklady, ale samozřejmě největší diskreditace je rok 2008, nástup té mezinárodní finanční ekonomické krize. A je zajímavé, že byli lidé, kteří upozorňovali na tato rizika, ale byli na okraji vlastně toho ekonomického života. Michail Chazin třeba
který měl konkrétní zkušenost s tím finančním zhroucením v Rusku, protože fungoval mezi poradci Jelcina a byl vyhozen z Jelcinova okruhu poté, co vlastně upozorňoval právě na to, že dojde k zhroucení finančních trhů v Rusku, tak ho vyhodili, dneska má vlastní analytickou agenturu a ten upozorňoval na to, že v roce 2003. Ale byli i další lidé, třeba Nuri Leubini. Byl to indický analytik Raghuram Rajan, který působil vlastně v těch mezinárodních ekonomických institucích. A Robert Shiller, Kenneth Rogoff, který vlastně taky napsal knížku o tom ekonomickém šílenství v posledních 800 letech, kdy vlastně pokračoval v Libii výzkumu těch finančních bublin, tak jak vlastně kdysi s tím začal John Kenneth Galbraith. Musím říct, že je tedy příznačné, že když britská královna přišla do London School of Economics, položila pánům jednoduchou otázku. Pánové, jak to, že nikdo z vás o tom nevěděl, jak to, že nikdo z vás na to neupozornil? Tak oni po určité době váhání dali dohromady skupinu, která připravila korunované hlavě odpověď, ale samozřejmě pokračovali v linii, že vlastně toho vysvětlování, která se rozšířila v tisku, vypůjčili si od Nikolase Taleba název knihy Černá labuť, že prý ta krize je něco jako černá labuť, něco tak výjimečného, že se to vůbec nedá vlastně předvídat, ale ve skutečnosti krize jsou bílá labuť. Krize jsou základní adaptační mechanismus kapitalismu. Krize jsou v podstatě něco, co provází kapitalismus po celou dobu existence. A mýtus, že trhy jsou bezchybné a trhy fungují, jak tvrdil Alan Greenspan, když se jim do toho nezasahuje, v podstatě autoregulativně, tak to je opravdu jenom mýtus. Trh, který, tak jak jsem to i zažil mezi ekonomy, je chápán jako dominantní struktura kapitalismu, ve skutečnosti dominantní strukturou kapitalismu není. Ferdinand Braudel napsal knížku o genezi kapitalismu, tři svazky, velmi tlusté svazky o vývoji kapitalismu v 15. až 18. století a dokazuje, že, a já s ním souhlasím, že trh je má zpětnovazební funkci. Dominantní strukturou kapitalismu je monopol. A vlastně se všemi ty důsledky, které z toho plynou. Ukazuje se tedy, že vlastně dokonalé fungování trhu není možné i z toho důvodu, že vlastně účastníci těch jednání na tom tržním prostředí nemají stejný přístup k informacím a nemají stejné možnosti vlastně ve sledování svých cílů. Já si myslím, že když tedy mluvíme o příčinách krize, jedna z těch věcí se ekonomické teorii prakticky nereflektuje. A to je faktor nerovnosti. Současná krize je z velké části spojená s nárůstem nerovnosti. Ve Spojených státech například, které jsou hlavní ekonomikou světa pořád ještě, s podílem, který ku podivu příliš neklesá, mají zhruba objem, mají těch 25% světového HDP si pořád vlastně drží, tak vlastně Spojené státy to 1% obyvatel nejbohatší za 30 let vlastně strojnásobilo zhruba svůj podíl na národní majetku. Ono to je něco méně než trojnásobek, 8,9 proti 23,5, ale vlastně zhruba tedy trojnásobek toho, co bylo na konci na konci těch 70. let, tak je dneska, je, nebo do nástupu krize. Přitom klesají mzdy, stagnovaly mzdy,
v tom zpracovatelském sektoru šly o nějakých 14-15% dolů. A lidé vlastně ten pokles příjmů, vlastně, když byli vytlačováni i do méně hodnotných kategorií zaměstnanosti, tak vlastně vyrovnávají levným úvěrem. Levný úvěr, který vlastně je do značné míry i taky spojený s tím, že se ty rodiny zadlužují a vlastně teda taky s nástupem zboží z těch nízkonákladových zemí, jako je Čína, kdy vlastně zboží z těch nízkonákladových zemí pomáhá nejenom udržet spotřebu, ale taky i držet nízko úrokové sazby, které jsou jakoby motorem rozvoje. Musím říct, že toto vlastně fungovalo do nástupu krize, ale já bych řekl, že jsme se nevyhnuli globální nerovnováhy a já to budu se vyhnout. Promiňte mi to. A já bych tedy chtěl říci, že vlastně v podstatě ten systém globálních nerovnováh někteří ekonomové shrnují pod název systém Bretton Woods 2. Čína, která vlastně je spojená s tímhletím nástupem vlastně těch globálních nerovnováh, která vlastně od roku 1978 realizuje svou ekonomickou reformu a sociální reformu, a funguje, kdy politbyro Číny, komunistické strany Číny do značné míry funguje jako orgán světového kapitálu, tak Čína v podstatě reprodukuje rozvojovou strategii Německa a Japonska po druhé světové válce, kdy vlastně je to ekonomika exportně orientovaná, asi 66% HDP Číny dělá export. Pro zajímavost, Spojené státy mají 70% vnitřního trhu podílu na HDP a export dělá asi 30%. Jenomže je tady podhodnocená domácí měna a ta domácí měna je fixovaná v dolaru. Ale je rozdíl v tom, že vlastně něco jiného je 60-milionové západní Německo, něco jiného je samozřejmě Čína, která má 1 300 000 000 obyvatel. Faktem tedy je, že tedy ukázalo se, že žádný z těch konceptů, který byl použitý v tom období od 70. let, kdy keynesiánský model narazil na svoje meze, tak nedokázal vysvětlit právě ty problémy nejenom národních ekonomik, ale ekonomiku světovou, ty hlubší rozpory toho světového. Krize jsou totiž především vždycky disfunkcí sféry zprostředkování. Já vlastně v té knižce Nové čtení Marxe v prvním dílu mám kapitolu věnovanou analýze kategorie zprostředkování. V mé interpretaci vlastně je ten kapitalismus, kapitalistická společnost je skutečností univerzálního zprostředkování, moderní společnosti jsou vůbec tedy skutečnosti univerzálního zprostředkování, kdy vlastně ten podstatný pohyb je víc a víc, je zprostředkován pohybem jevovým. Ale vlastně tady se setkáváme s něčím, co pro tu ekonomickou teorii je typické. Vlastně odmítnutí převodu toho jevového pohybu na pohyb podstatný. Marx má myšlenku, která by mohla být motem k tomuto vystoupení, to znamená, že kdyby se jev a podstata bezprostředně kryly, veškerá věda by byla zbytečná. Ale vlastně, protože moderní kapitalismus je charakterizovaný tím, že fenomenalita zabírá stále větší prostor života společnosti, no tak konec konců ekonomové se soustředují právě na ty procesy v té jevové rovině. A není náhoda, že vlastně hodně těch Nobelových cen v oblasti ekonomie
bylo dáno lidem, kteří se zabývali právě finančními toky, zabývali se třeba tou teorií derivátů. Minimum vlastně bylo, řekl bych, příspěvků, které se zabývaly těmi neřešenými a stále přetrvajícími podstatnými problémy. Já si myslím, že je tady ještě jedna důležitá věc, že totiž, když mluvíme tedy o ekonomii, tak ekonomické myšlení se pohybuje v podstatě v živlu lineární kauzality. Příčina, účinek. Nastrkáme do ekonomiky určité množství peněz nebo nějak upravíme třeba podmínky fungování finančních trhů, snížíme třeba peněžní masu nebo ji nějakým jiným způsobem budeme strukturovat, ono to bude mít nějaký účinek. V podstatě tento typ uvažování převládá a je to takový typ, který známe třeba z demografie, kde demografie taky pracuje v podstatě s těmi extrapolacemi, takže se předpokládá obrovská demografická krize třeba ve Francii v 19. století, demografové, kdyby se potvrdili jejich názory, tak dneska by Francie prostě byla před demografickým bankrotem. Naopak Rusku se tehdy předvídalo, že bude mít velmi dynamický vývoj těmi extrapolacemi, a dokonce byly tehdy analýzy, které předpovídaly, že v určitém čase ve 20. století předstihne Rusko v tom populačním vývoji Číny. Ukázalo se, že právě tyto extrapolační přístupy jsou i dokonce v demografii, že jsou nemožné. A já si pamatuju, že právě ty prognostické modely, které byly opřené o extrapolace, tak v podstatě zkrachovaly. Měly neúspěch i jiné modely, které v podstatě vycházely z expertních odhadů. Znáte třeba modely Randovy korporace. Randová korporace třeba, která se zabývala vědecko-technickým rozvojem, tak vlastně žádná vlastně z těch predikcí se neuskutečnila, neměla vlastně oporu tady v tom reálném vývoji. Právě ten problém je, že o dynamice společností, jejich potenciálu rozhoduje nakonec právě ta sféra zprostředkování. To znamená, rozhoduje o tom, jak vlastně ty společnosti fungují jako celek, jako určitý organický celek. Dochází, dneska třeba je Foreign Affairs, je článek, který je vyrovnání s levicovými i pravicovými teoriemi a tvrdí, že vlastně politika nemůže nějak ovlivnit ten ekonomický vývoj, že vlastně to jde nějak samospádem, že tedy intervenovat do ekonomiky finančně, že nemá žádný výsledek, stejně jako nemá žádný výsledek vlastně spoléhání na, jenom tedy na automatismu trhu. Ale ve skutečnosti politika má velký vliv na chod ekonomiky. Byla to vlastně politická rozhodnutí, která ovlivnila dynamiku těch velkých ekonomik. Třeba Japonci v 50. letech, když skončila korejská válka, když skončila ta konjunktura, která byla dána dodávkami zejména textilního a obuvnického průmyslu do těm bojujícím armádám, tak vlastně řešili, co bude tedy dál. Objevila se jim masová nezaměstnanost, měli přebytek levné a disciplinované pracovní síly, udělali mity, jejich mity udělalo rozhodnutí, které vlastně změnilo chodění, protože nakoupili licence v oblasti elektrotechniky a vlastně nastartovali rozvoj odvětví, které pak tu japonskou ekonomiku táhlo. To bylo politické rozhodnutí. Stejně jako politické rozhodnutí prostě bylo v případě Finska, abych uvedl jinou malou zemi, v době, kdy se rozpadly východní trhy, oni najednou měli 24% lidí bez práce ve Finsku, že budou investovat do lidského kapitálu, budou investovat do lidské kvalifikace, do výzkumu a vývoje a inovací a velmi rychle srazili tu nezaměstnanost na třetinovou úroveň a vlastně
Tyhle ty země severské, které investují právě do lidského kapitálu, tak zdolují krizi lépe, než vlastně ty země, které se v podstatě řídí mainstreamovými ekonomickými přístupy. I když třeba Švédsko udělá určité korekce do sociálního státu, ale nicméně to pořád v rámci jednoho modelu. Ekonomie tedy podle mého názoru nejenom, že má apologetickou funkci vůči tomu statu quo, vůči existující struktuře moci, ale ona i míjí svým způsobem analýzy společnosti, míjí o celé, řekl bych, patro, míjí to, co se reálně v té společnosti děje. Protože ona tou lineární kauzalitou nepostihuje ani vzájemné působení, ani ty vztahy rozpornosti, ani vztahy zprostředkování. Je fakt, že vlastně jsou pro tento způsob myšlení jsou samozřejmě zajímavé postupy třeba těch mezinárodních institucí. Kdy Mezinárodní měnový fond zastínil socialistické plánovače tím, že chtěl přemístit 70 milionů lidí z Javy na další ostrovy Indonésie. 70 milionů lidí. A na takový megaprojekt stupidní, který by vlastně úplně přeoral celou sociální strukturu a měl by nedozírné důsledky, tak by se prostředky našly. V Thajsku chtěli přemístit 6 milionů lidí. 6 milionů lidí z toho pobřeží na sever do těch džunglí. A samozřejmě ono se ukázalo, že to má své jaksi sociální překážky, ale nicméně čistě z ekonomického hlediska takovéto věci byly vlastně promýšleny. A samozřejmě je to i otázka toho mechanického přístupu i v koncepci reform. Já jsem kdysi, když se objevila pro Sovětský svaz reforma 500 dnů, pamatujete si to, vlastně starší lidé si to pamatují. 500 dnů. Tak jsem si říkal, to jsem nikde viděl. A tak jsem šel do svého archivu, výstřižkové, a vytáhl jsem si vlastně jeden dokument, který byl připravený pro Guatemalu, pro prezidenta Vicinia Cerezu. 500 dnů. On se to jmenovalo úplně stejně. A je jedno, jestli je to supervelmoc, nebo je to nějaká malá banánová republika, ale přístup stejný. Říkal mi jeden kolega, právě který působil jako poradce na vládě, české vládě, že na Mezinárodním měnovém fondu tam byl člověk, který sice nevěděl, kdo je Klaus, ale zabýval se Českou republikou a předtím se zabýval Salvadorem. A v podstatě tedy se tyto přístupy, kdy se všechno naráží na jedno kopyto, tak se uplatňují celosvětově a samozřejmě ty výsledky jsou evidentní. Samozřejmě v současné době se mě můžete zeptat, jak vidím názor, když Bernanke řekl, že technicky za to jsme za krizí, tak já si myslím, že zaprvé nechápu, co je to technicky vzato. A souhlasím s tím, co řekl starý pán, který kdysi fungoval za Reagana, Paul Volcker, který byl kdysi šéf Fedu. A Volcker řekl, že si myslí, že krize teprve přijde. Mně se smáli novináři, když vlastně se objevila krize, tak jako se mě ptali, kolik si myslím, že to bude trvat let. Když samo o sobě tahle otázka může být zavádějící, a já jsem říkal, z následující depresí prostě 10 až 12 let. Dneska už se mi nesmějí, že uplynulo 5 let a vlastně ty problémy prostě trvají a tím, že se tam líjí nové a nové peníze, tak to
vlastně nic neřeší. Lehman Brothers to spolklo 700 miliard. Tak si vzpomeňte, co jsem říkal. Mexiko 50 miliard, LTCM 70 miliard a jenom Lehman Brothers 700 miliard dolarů. 3 biliony vlastně se nalilo tam na sanaci a jenom třeba americké automobilky General Motors a Chrysler spolikali 80 miliard dolarů. Jenom ty dvě firmy víc než vlastně LTCM a mnohem víc než základna Mexika. Čili ta nákladnost krizí se stupňuje. Je větší a bezradnost ekonomické teorie prostě je taky stále větší. Už vlastně, když se objevil problém stagflace na konci 70. let, to vlastně tu proměnu atmosféry ukazuje ve své jedné knize autor knížky o Marxovu kapitálu a vlastně životopisu Marxe, Strange Days Indeed, se to jmenuje ta kniha, tak vlastně je třeba říct, že od té doby ten problém tady je. A vlastně i pokud je o interpretaci krizí, včetně krize, velké krize ze 30. let, tak vlastně se nepokročilo dál, protože když třeba udělali v 80. letech velkou konferenci, ze které pak vyšla kniha o vlastně příčinách té krize od roku 1929, tak vlastně někteří říkali, no tak základní problém bylo vůbec, že byly nějaké státní zásahy. Jiní říkali, no a hlavní problém bylo, že se Amerika a Spojené království, které byly tehdy největší finanční mocnosti, nedohodli na nějakém společném postupu. No teď vlastně svět postupuje jednotně, že ty hlavní ekonomiky se dohodly, že budou postupovat jednotně. A stejně vlastně ta krize se tady objevila. V každém případě já si myslím, že je obrovská poptávka po alternativách. Jsou země, jako třeba je Francie, kde vycházejí knížky o alternativním ekonomickém přístupu. Objevují se vlastně i pokusy zobecnit vlastně i alternativní praxi, třeba v oblasti družstev, jiných plánovacích přístupů, participativní modely ekonomie. Prostě ale poptávka po alternativách je, protože mainstreamová ekonomie jako přístup, který měl ovlivnit život společnosti v pozitivním smyslu, tak prostě mainstreamová teorie vyhořela. Samozřejmě je tady i pokus vrátit se k určitým hodnotám, vrátit se k morálním faktorům. Samozřejmě nesouhlasím s tím, že se třeba ta finanční krize svádí na morální selhání, morální zkaženost bankéřů. Třeba v tom filmu, který je známe dneska i jmenuje se finanční krize, vlastně to jmenuje se to americký Inside Job, tak vlastně tam ten obraz toho morálního rozvratu finančního světa je tam vidět. Ono, jsou empirické studie, které dokazují, že vlastně je mezi finančníky, mezi lidmi z finančních trhů je daleko větší množství psychopatů než v běžné populaci. Ale nicméně, já spíš mám na mysli to, když třeba se opakovaně teď vydali knihy Wilhelma Röpkeho, který tvrdil, že prostě orientace na trh bez nějaké pevné morální základy nestačí. Že musí být určité hodnoty, které určují chování lidí. No a tak teda Röpke, to samozřejmě je příznačné, že to vydali právě lidi, kteří se pohybují v tom prostředí družstev. A nebo vlastně, že Amartya Sen
navýšil svou reputaci ekonoma, který dostal Nobelovu cenu za ekonomii právě tím, že se zabývá morálními faktory v životě společnosti a v tom hospodářském životě. Ale nicméně to, co se stalo, nelze prostě brát jako nějaké morální, jeho morální selhání, i když třeba Obamův šéf vlastně toho ekonomického týmu, Lawrence Summers, kterého Klaus chválí v jedné ze svých knih, jak je prý tedy skromný a demokratický, že si jezdí do práce svým autem, které si sám šoféruje, tak je prý skromný a demokratický, zatímco prý u nás, kde kdo má svého osobního šoféra a své služební auto. Takže já bych řekl, že Summers, který vlastně zakázal té ženě, která tehdy vlastně byla šéfkou komise pro regulaci derivátu. On jí zakázal tu vůbec navrhnout, tu normu, která už byla připravena, která by řadu věcí tedy odvrátila. Nicméně tehdy se u Summerse shromáždilo několik šéfů bank, no a přesvědčili ho, aby intervenoval a ten zákaz udělal. Tedy není to věc tedy toho morálního faktu, ale je to fakt, že vlastně té moderní ekonomice, kapitalistické ekonomice, se v tom systému jednotlivé prvky pohybují stále víc osamostatněji a osamostatněji. A tento izolovaný a samostatný pohyb vytváří stále větší problém pro to společenské zprostředkování. Proto jak udržet vlastně jednotu toho společenského procesu pohromadě. Jak vlastně ten reprodukční proces vlastně udržet v jednotě. V diskusi se určitě dostaneme k dalším záležitostem, omlouvám se. A pokud by někdo chtěl v ucelené podobě tento výklad si prohlédnout, tak v druhém dílu do čtení Marxe je tam celá jsou tam dvě kapitoly, které jsou věnované právě ekonomii.